Vítám vás u dalšího videa ze hry Planet Zoo a tentokrát tady máme takový malinký speciálek a budeme se zabývat věcmi ohledně okolo Steamu, a to konkrétně kolem workshopu. To znamená, ukážeme si tři takové části, rozdělíme si to na tři takové části. To znamená, zaprvé ukážeme si, jak vy můžete z workshopu nahrát věci k sobě do hry, to znamená nějaký další stavby, zoologické zahrady přímo nebo případně výběhy, jak si můžete z workshopu od jiné jejich uživatelů tyto věci nahrát k sobě do hry. Pak si ukážeme, jak vy u sebe ve hře můžete vůbec vlastně ty hry vytvořit, to znamená ty návody, ty blueprinty, jak je můžete vytvořit tak, abyste je mohli nahrát na Steam, na workshop. No a v té poslední fázi si právě ukážeme, jak ty vytvořené blueprinty, případně výběhy nebo celý zoologický zahrady, jak vy můžete tady tyto věci potom nahrát zpětně zase na ten workshop a nabídnout ostatním uživatelům, ostatním hráčům k tomu, aby si to vyzkoušeli, aby to třeba dali do své zoologické zahrady a tak dál. Takže takovýto třem věcem se budeme věnovat. No a pojďme se hnedka na to vrhnout, ať se nám to zbytečně nenatahuje. Pojďme se podívat na to, jak si teda stáhnout jakoukoliv nějakou položku do hry Planet Zoo. To znamená, jak si stáhnout nějaký návod, budovu, výběh nebo dokonce celou zoologickou zahradu. Všichni, kdo vlastníte hru Planet Zoo, musíte mít účet na Steamu. To znamená, přejděte na Steam. Na Steamu si dejte tady vyhledat hru Planet Zoo. Takže Planet Zoo, máme tady hru, vybereme ji, musíme se to dostat na stránku hry Planet Zoo a odsud přes komunitní centrum se dostaneme do workshopu. Takže tady máme záložku komunitní centrum, takže klikneme na tady tento odkaz, tím se dostaneme do komunitního centra hry Planet Zoo a tady potom máme na výběr z mnoha záložek, jsou tady třeba návody, zajímavá položka, ale nás zajímá tady ten workshop. Zmáčkneme a dostaneme se do workshopu hry Planet Zoo, kde momentálně je ke stažení 30 587 položek. To znamená, to je tolik, co uložili hráči z Planet Zoo svých výtvorů. Jak jsem říkal, můžou to být klidně až výběhy nebo celý zoologický zahrady. Je to tady filtrovaný podle různých značek, takže si můžete vybrat, co přesně hledáte, případně můžete si vybrat ty nejvíc odebírané, anebo ty nejnovější. Nás momentálně teda zajímají ty položky od Krobota, takže tady v tom vyhledávacím okně si dáte vyhledat Krobot a měly by vám vyběhnout tady tyto tři položky, což jsou nějaké mé dvě zoologické zahrady, tady je potom pavilon opic. My tady klepnete tady na ten odkaz od Krobota a dostanete se na moji stránku workshopu v Planet Zoo. Tady můžete vybírat ze všech mých položek. No a nás momentálně zajímá tady ta zoologická zahrada, je tomu Krobot Zoo Traviny série 03, což je uložená zoologická zahrada z třetí série po třetí epizodě. No a tady potom nás zajímá tady to tlačítko odběr. Na něho, když zmáčknete, tak potvrdíte ten odběr a hra se a tady ta zoologická zahrada se vám automaticky stáhne do vaší hry. Momentálně nevím, jak je to s DLCčkama, snažím se je tam nepoužívat. Nevím, jestli musíte vlastnit DLCčko, který je použitý v té hře, předpokládám, že ano. Takže to mě napište jenom do komentu, jestli to je nějaký problém nebo není. Každopádně takhle se dostanete vlastně k té položce ode mě z toho workshopu. Pak jsou tady i jiné položky, který si můžete ode mě z workshopu stáhnout, a samozřejmě nemusíte stahovat jenom ode mě, ale můžete stahovat i od jiných uživatelů. Takže tady potom na té centrální stránce třeba mě tady vyskakuje od uživatele Psofta, takže se pojďme podívat, co on vytvořil, a máme tady nějaký Alpin House, já ho momentálně odebírám, ale vy budete mít tady toto políčko takhle zelený, dáte odběr a opět se vám tady tato položka stáhne k vám do hry. Důležitý akorát je restartovat potom tu hru, aby se tam ty položky mohly nahrát. No a my se teďka pojďme podívat, kde je najdeme ve hře a případně jak vy sami můžete tady tyto položky vytvářet a následně ukládat na Steam do workshopu.
Jsme zpátky ve hře a pojďme si teďka ukázat, kde ty nejrůznější věci najdeme. To znamená, zaprvé si ukážeme, kde najdeme ty zoologické zahrady, které si stáhnete, a potom si ukážeme, kde najdeme ty položky. Takže zoologické zahrady, tady v té první hlavní nabídce nás zajímá moje zoo. Tady najdete všechny svoje uložené zoologické zahrady a tady vás potom zajímá tady ta položka, tady ta záložka stahování. Na to se přepnete a dostanete se do všech zoologických zahrad, které jste si stáhli na tom workshopu hry Planet Zoo. Takže tady je například ta moje zoologická zahrada série 03. Můžete si vybrat, když se podíváte na tu moji zoo série 02, tak si můžete dokonce vybrat, jestli tu hru budete hrát jako výzvu, nebo jestli budete pokračovat dál jako sandbox. Já tady mám nějakou zoologickou zahradu od Ryškina.cz, takže pojďme se jenom podívat, jak to funguje. Dám tam otevřít jako sandbox, no a otevře se nám normálně ta hra a my můžeme pokračovat dál tak, jak byla ta hra uložena. No a tady už jsme vlastně teda v té zoologické zahradě od toho Ryškina. A mohli bychom se procházet po celé zoologické zahradě a stejně tak vy se vlastně budete moci procházet po těch ostatních zoologických zahradách, které si stáhnete. Koukám, že tady je docela nátřesk. Kolika tady máme návštěvníků? 3760. OK. Takže to jsou ty zoologické zahrady a teď se pojďme podívat na ty jednotlivé položky. Pojďme se teda podívat, kde vlastně najdeme ty věci z toho Steamu. Tak je to tady v plánech, kde jsou potom na výběr buď vše, to znamená tady najdete všechny položky, jak vaše, tak ty cizí stažený. Pak si můžete prohlížet jenom ty svoje plány, případně jenom plány stažený z workshopu ze Steamu. Takže to jsou potom tady tyto položky a normálně je můžete používat u sebe v zoologické zahradě. To je docela jednoduchý, pojďme si ale ukázat, jak vlastně tu položku, případně jako ten váš výtvor, ať je to buď nějaká stavba, nebo ať je to výběh, taky jak ji dostat vlastně na ten Steam do toho workshopu. Tak já si tady něco najdu, takže máme tady toto, vyberem tu stavbu. Máme nějakou budovu vytvořenou a musíme ji uložit jako plán. To znamená, tady tu svoji stavbu uložíte jako plán. Dám nový, tady si potom můžu ještě změnit pohled. Všecko vypíšete tady ty jednotlivé položky, to znamená název, nevím co dál, jo. To znamená, nějak si to jakoby pojmenujete, dáte nějaký popis, dáte nějaký značky a dáte vytvořit jako plán. Tím si vlastně tady tuto položku vytvoříte jako plán a ty plány potom můžete následně ukládat na ten workshop. To znamená, jdu do své položky plánů, tady mám všechny, když si vezmu ty svoje, to znamená, toto jsou mé plány a když dám pravým tlačítkem, tady je potom položka nahrát do služby Steam Workshop. Tak to když zmáčknete, tak začnete vytvářet ten plán pro ten workshop. To už vás potom samo povede, takže myslím si, že to zvládnete úplně bez problémů, není tam nic těžkého. A takhle vlastně můžete ukládat ty svoje položky na ten Steam. Tam ještě jedna taková drobnost, až to potom nahrajete tu vaši položku na ten Steam, tak ona je v základu označena jako neveřejná, to znamená nikdo ji neuvidí, jenom vaši přátelé. Musíte potom na té položce přímo v tom workshopu na Steamu přehodit, že chcete, aby byla viditelná případně všem uživatelům workshopu, všem uživatelům Steamu, protože jinak tu vaši položku nikdo neuvidí. Jo, takže na toto je potřeba ještě myslet, no a myslím si, že to je vše, co byste potřebovali vědět, případně kdyby něco jsem zapomněl, nebo jsem to neřekl úplně přesně, tak se zeptejte, dejte do komentů, no a doufám, že bod teďka bude Steam zaplaven nejrůznějšíma návodama. Díky vám všem za sledování, mějte se fajn, dejte like, no a příště, mějte se fajn a zatím čau.